Anton Šipurin na vedoucí pozici, Michal Krčmář 9. místo z průběžného pořadí. Kim Jong-un of Korea has started and from Kazakhstan. Maxi Brown at the start gate. And Benedict Doll has had 1 hour in the standing. And on target 6. Number 48, Luka Kova of Italy with 1 hour in the drone shooting. Startoval Maxim Brown z Kazachstánu a za malou chvíli se budeme věnovat opět startovní pozici. Na střelbě na stavu číslo 5 Leitner z Rakouska. Cílí Nikolého Šipurin na startuje Spicer, ale jdeme do startovní brány. Dámy a pánové, startovní číslo 66. Řekněme obrovná premiéra. Řekněme to, že jsme v dobré náladě. Giving a distance by 15 seconds.